situaci vyhodnotili, měli naprosto přesné a dokonalé informace od kriminální policie a proto je tam předpoklad zásahu a tak dále. Zásahová jednotka. Zásahová jednotka Moravskoslezského kraje se pravidelně umísťuje na příčkách v klání tady těchto zásahových jednotek. Od věci není, že v minulém týdnu jsme uspořádali mistrovství České republiky zásahových jednotek, taktéž vyvedené a zásahová jednotka Moravskoslezského kraje opravdu na vynikající úrovni. Takže můžete vidět zákrok. Mělo dojít k předávce drog z vozidla do letadla. Samozřejmě policisté na toto reagují. Členové zásahové jednotky jednak zadrželi pachatele, ale také můžete vidět ostatní policisty, kteří mají, každý ten policista má svůj specifický úkol, takže vidíte zajištění perimetru, tedy toho vnějšího prostoru, pak když by byla tady tato akce nějakým způsobem narušená, ať už nějakými pomocníky těch pašeráků a tak dále, anebo kdyby třeba došlo k nějakým nečekaným problémům. Policisté mají samozřejmě všechno podchycené, každý policista tedy dělá něco, jak už jsem řekl, pašeráci jsou v tuto chvíli zajištěni, jsou umístěni v eskortních vozidlech a budou dále eskortováni k provedení dalších úkolů. Samozřejmě letadlo je vyšší než automobily, proto policisté zásahové jednotky disponují tady touto plošinou, kterou máte možnost vidět. Máte taky možnost vidět policistu, který je schován za neprůstřelným balistickým štítem. Samozřejmě je tam předpoklad, že tady tyto pašeráci mohou být ozbrojení a ve většině případů se nezdráhají v ráně použití proti policistů. Viděl bych spolupráci se Stráží hraničnou z Polska zase tradičně na vynikající úrovni.